koně v boxech. V tomto okamžiku byl šestý dostih dnešního programu v cena na daci města Karlovy Vary Memorial Josefa Dolejšího, handicap třetí kategorie. Na 1000 metrů startován Stepping Stone, využívá čísla 1 podél bariéry, se před obloukem posouvá na špici dostihu, ale velmi rychle na nohu je také Talamanka. Talamanka se teď dostává tou druhou stopou vedle Stepping Stone dopředu. Takže Talamanka a Stepping Stone na prvních pozicích, z nížku zbíhá na třetí pozici Rabbit Power, na čtvrté je tam potom Aniela, pátý následuje Forte, koně jdou do finiše, rovněž Summer City je tam v té střední části pole. Koně jdou do finiše, posledních 500 metrů do cíle na bariéře, na té vnitřní stopě je to Stepping Stone, vedle něj Talamanka, z vnějšku ale Rabbit Power, za ním potom Aniela Forte, Summer City, z vnějšku pak Quiet Street, v zadní části pole jsou Fanny a Mínach. Teď je to Aniela, která se dostává dopředu vnější stopou, růžový dres, za ní potom Forte a ve vnitřní stopě se stále snaží Talamanka se Stepping Stonem. Nicméně Aniela má převahu. Aniela Klisna, která v Německu téměř neupadne mezi stabule, tak je tady první. Aniela vítězí na druhém místě, nakonec Summer City, třetí byl Forte, čtvrtý Fanny a pátý zřejmě Stepping Stone, to by měl být doběh na dalších místech šestého dostihu ceny nadace města Karlovy Vary Memoriálu Josefa Dolejšího. Vítězství v tomto dostihu zapisuje Klisna číslo 7 Aniela, jak jsem říkal, Klisna, která v Německu je umístěná de facto v každém startu, který tam absolvuje, tak si sem do Karlových Varů přijela pro vítězství. Sedle Aniely byla jezdkyně Eliška Fialková, pro kterou je to první triumf kariéry.